další nějaká voda, která by tady ten nárůst hladiny způsobila. Situace je ale na slovenském toku Moravy. Tam dnes natáčíme ten zapletí. Situace je těsně pod Moravy a děje tedy 10 km za československou hranicí. Právě v těchto místech koryto Moravy úplně existovat. Voda se rozvedla do lesů, zaplavuje silnice a momentálně uzavřen právě kvůli vysoké vodě. Tak to nepatří do pusinky, tak mezi Slovenskem a Rakouskem moravský světý na Bohemaj. V téměř půlkilometrovém úseku přes metro vody a jsou